No, myslím si, že tím se nebudeme teda dál zdržovat. Stejně nemáme nic, co bychom jim... to bylo dobrý teďko. Tady nahoře jsem viděl, jo, je tady. Tady nějaký stan. Žlutý se mi, myslím, říkal, že byl 8, že jo? Tak, nazdar všichni, vítám vás u dalšího videa ze hry Wobbly Life. Jak vidíte, tak jsme stále oblečení z minulého videa. To jsme si schánili ten krásný klaunský outfit a máme i klaunský auto, ale na to se můžeme když tak podívat potom. Já se rychle tady zase skočím převlíknout, ať tu máme všechno v pořádku. Tu čapku jsme získali taky v minulém díle, takže pokud jste neviděli, určitě naběhněte, koukněte se na to. A já si tady dám náš klasický outfit, takhle neutrální a myslím si, že takhle to bude v pořádku. Když jsme teda převlečení, tak co dneska budeme dělat? V minulém díle jsme nakousli trošku tamhle náš quest, vlastně, který jsme získávali tady nahoře v té observatoři. A bylo to o tom, že my máme získat teda nějakým způsobem ty čísla z těch teleskopů, jestli to říkám teda dobře. Takže na to bychom se ještě dneska podívali, aby jsme to nějakým způsobem dali dokupy. Já teď jenom koukám, jestli tady někde je nějaký heliport, kde bychom si mohli půjčit nějaký letadlo a vidím, že tady dole něco je, tak se tam vydáme a podíváme se, jestli tam budou pro nás mít nějaký letadlo. Tak jo, já jsem nakonec trošku pozměnil. Zůstáváme u stejného questu, který máme tamhle. Já jsem si říkal, že tamhle ta helikoptéra je hned za rohem, ale stejně jsem si říkal, máme čas, stejně prší a tady je nějaká obrovská budova. Vypadá to jak nějaká radnice. Má to obří dveře a píše se tady, že by to mělo být teda muzeum. Nazdar, vítej ve Wobbly muzeum. Ahoj, ahoj. Aha, takže tohle je na artefakty nějaký z Wobbly Islandu. Jasně. Aha, takže když nějaký najdeme, můžeme je semka donést, chápu. A oni tady dávají dohromady tu sbírku. A vždycky nás odmění. Jasně, takže takhle vypadá teda artefakt, který by měl být jako někde k nalezení. Že bude zářit, jasně. Aha, takže vždycky máme tady nějaký nápovědi, kde by se to mělo nacházet a přeje nám hodně štěstí. Krásná práce, hele, tak tady je rovnou první, ne? A co tohle je? Tady ty toxické barely. Aha, máme je nosit k tomu. A jak já je vezmu? To můžu nějak odnést sám? Jo, to mi jenom říká. To je, chápu. To je jenom cedulka, která nám to teda tady vysvětluje. Jasně, tady jsou takhle vysvětlivky, kde my se na to můžeme podívat. Tady mě zajímá, je to něco za schodama, když to tady půjdeme podívat, nebo je to jenom ten vozík na úklid? Vypadá, že tady bude jenom ten vozík na úklid, škoda. Čekal jsem, že by tady mohl být nějaký dáreček schovaný. Ale asi teda nebude pro nás nic tady. No, tady taky ne. Tak se podíváme, co tu všechno mají teda. Ježiš, tak toho bude jako docela dost. Tady jsou nějaký treasures. Jasně, 0 ze 4. Chápu, nemáme vůbec žádný, to je furt to stejný. Počkat, dal nám to tam? Jo, takže tady třeba popelnáři tohle to viděli jako poslední, a tady máme jaký zajímavý obrazy. Vidíte to? Hustý. Jo, takže máme tady toho docela asi jako dost, co budeme muset nazbírat. Tady vidíte, tady nějaký zlato, tady na všechno prostě. Jo, všechno tady má nějakým způsobem svůj. Všechno tady má nějakým způsobem své místo a je tady toho opravdu jako mraky těch. Tady to můžeme... Ježiši, pardon. To jsme vůbec nechtěli. To asi není nic důležitého, naštěstí, když to takhle spadlo. Ale jako je tady toho teda hodně, když se na to takhle podíváte.
Tak to budeme mít teda co dělat. Tohle je nějaký jeskyni. Tady to je nějaká džungle. Co je tohle z toho golfový hřiště? Tady jsou nějaký domorodci. Tohle vypadá jak nějaký stoky. No, myslím si, že teda budeme mít co dělat. A to má ještě druhý patro, jo. Tak tady toho je ještě víc než dole. No. Hele. Řekl bych, že jim tady kape přes střechu. Měli by si ji opravit. No, myslím si, že máme co dělat, teda, když to vidím, kolik tady toho je. No, myslím si, že tím se nebudeme teda dál zdržovat. Stejně nemáme nic, co bychom jim... to bylo dobrý teďko. Stejně tady nemáme nic, co bychom jim dali, takže se vydáme ven a já se pomalu vydám na první místo, kde by měl být ten teleskop. Tak, tím, že máme ještě chvilku čas, koukám, že máme teprve poledne 12 hodin, do večera času dost, tak já jsem tady zatím rychle proběhl to okolí a všiml jsem si, že tady nahoře někde takhle, jo jasně, jo počkej, ještě než se tam vydáme, pardon, tak tady já jsem to chtěl projet, protože tady byla ta zipline. A já jsem to tady takhle projížděl, jestli náhodou nenajdu nějaký dárek. A tady nahoře jsem viděl, jo je tady nějaký stan. Tak se mrkneme rychle spolu. Yes, nazdar. Ano, jsem to já z malého žlutého domu. Konečně přišel naštívit. Vítej v mém malém stanu. Podívej se, co tu má. Něco prodává. Nějaký nápoje. A může číst krystálovou kouli pro mě. No teda ukaž, co prodáváš. Tak, to mě zajímá. Máš tady toho dost. Za 100. To nemám, já nemám peníze. Nějaký spellbook. Green Gemwald, Blue Gemwandka, Rainbow Potion, Blue Potion, Yellow Potion. A co to dělá, mi řekni. Pink Potion, Silver, Green, Purple, Red, Dark Green, Potion Sunk. OK. To asi mi řekne tady spellbook, please no pro... Aha, nejsou permanentní, jasně. Takže to mi možná řekne, a když se podíváme tady dovnitř. Zvenku to vypadá větší. Pojď, vem křeslo. Aha, tak ukáže mi něco z křišťálový koule. Můžu si tady nejdřív porozlídnout? Jo, hustý, tady má takhle dvířka tam. Jo, tak tudy tady chodíš. Hele, dárek tady nějaký. Čo, to mi dej. To potřebuju. Nemáš tady ještě něco, co si můžu vzít? Tady v tom něco? Co je tohle? Nějaká knížka, ukaž. Jo, tak tady se podíváme asi, co nám to dá. Takže Rainbow nám dává nějaký tady kouzelný záření. Aha, to mi zvětší hlavu. To nám zmenší hlavu. Tohle nás pošle ke tvrdému spánku. Tohle nám dá, že budeme víc skákat. Aha. Tohle nás dá, že budeme spoletovat jak balon. Chápu. Aha, něco se nám dělat s těmi 2 dírama na hlavě, jak to radši pít nebudeme. Tohle nás udělá naši rychlost ještě rychlejší, tak to by bylo super. A tohle nám něco udělá s rukama. No a tohle je nějaký plyn, co budeme dělat, no tak to radši nechceme. Co je tahle harmonika? Můžu si ji vzít? Nemůžu, to tady prostě hraje sama, chápu. Tak ukaž. Jasně. Aha, Kristobo. Takže já mu zaplatím $100 za to, že mi ukáže chybějící dárek. Kamaráde, mě chybí všechny. Tolik peněz nemám. Takže si od tebe nic nekoupím, nemám prachy. Tak příště, až tady budu mít víc peněz, tak se příště zastavíme a něco si hezkýho koupíme. To bychom mohli vyzkoušet, co to je.
Takže kdyby vás to zajímalo, určitě mi napište co se právě stalo, do komentářů, co by vás zajímalo jako první. Já na to našetřím a mohli bychom si něco koupit. Ale ještě máme kolik? Jsou 2 hodiny odpoledne a tady byla někde práce nějakého. Jo, budeme dolovat, mining. Máme to prozkoumat, máme použít dynamity, nebo jasně. OK, tak to zkusíme rychle. Tak, zapneme si helmu a máme krumpáč někde. Já nemám krumpáček, to musí udělat. Dá nám krumpáč někde nahoře? Něco jsem mysnul tady, halo? Potřebuji snad krumpáč si vzít, ne? Máš tady nějaký pro mě? Ne, nechci. No tak asi... tak nevím, jak si to představuješ, když nemám krumpáč, kamaráde. Ale tak asi jakože jo, no, co to, jak to mám asi? No, tak já nevím teda lidi, jak on si myslí, že to bude fungovat. A tady, hele, nějaký shop, tady, koukat. Stop it. Get some help. Koukejte, jsem chtěl říct. Honem, jdeme, tady, hele, vem dynamit, šup, polož to, vem dynamit, hoď ho tady. Tak, vem krumpáč, dělej, bouchni. Šup, tady to otevřeme a můžeme běžet dolů. Tohle ještě není asi oréčko, že ne? Ne. Pojď sem. Ježiši. No tak z nás asi dobrý. Jak to můžeme vykopat? Halo? Jasně. Tak, vezmu oboje. Můžeme vzít oboje, super. Takže vyneseme to zpátky. A teď pust tohle. Tohle dej tam. Tak, to jsme zvládli. Kolik si za to vydělám za ten jeden? Dá mi to nějaký... Ne, rovnou peníze, nedá mi to nic. Tak, vezmeme tohle a jdeme zpátky dolů. Ale už to zpracovalo. $10 jsme za to dostali. No, ale to zatím není špatný. Tak jako za každou práci jsem dostával zatím kolem $20. Což mi přijde, že tohle zatím mnohem lepší, když teda se nám podaří toho trošku víc teda získat. Hele, co tady je? Tady je nějaký pás, nějaká šachta. Ale já se tam normálně asi nedostanu. Tak jdeme zpátky nahoru. Hlavně to musíme držet, ať nám to někde nespadne. Ježiš, tady byly 2 cesty, já jsem si to ani nevšiml. Ať nám to někde nespadne a rychle to tam ještě dáme. V jaký to držíme ruce? Jo, dobrý. Dali jsme to tam. Vrátím se tady kousek nahoru, protože tady byly taky nějaký orečka cestou. Tady, hele. Ukaž. Tak, tohle mi dej. Ale za to jsme dostali jenom 5, jo. Tak to už se mi tolik nelíbí teda. To asi jako i velikostně, jak to záleží, jaký to bude. No uvidíme. Nicméně tady jsem ještě měl jeden vytěžený. Jo, tam jich je víc. Počkej, tohle ty polož. Tak mi dej rovnou oba 2 kameny. Protože tam ale za tohle jsme třeba dostali 15. Tak jak to rozdělujou? To by mě teda zajímalo. Asi tím nevyskočím s obojem. Tak, šup. Ať stihneme ještě... Tak, to tam hoď taky. Stihnu. A za to je taky 15 a to jsou hned tady ty šutry nahoře. Dej mi to. Pust to a dej mi tohle. Můžeš vzít to. Ale taky 15. Ještě tady někde byl jeden. Tady. Šup, ještě máme pár vteřin. Jelej. Zahoď to. Tak, kde to tam je? Co tam je? Jeden kámen? Nevadí. Vezmeme jeden kámen, honem. Ještě to stihneme. Máme posledních pár vteřin. Urychlíme to tím, že to dáme tady. Zpracuj to honem. A odvez to nahoru. Jo. Kolik nám to dá? 10 ještě. Ale tak jako $70 jsme si vydělali. A máme nový outfit. Super krásná práce. Tak no. A co teď? Mám peníze, ale není tady bankomat. Hele, tak tohle je zatím asi jako můžu říct nejlíp placená práce. Tak, kde jsme?
Tady jsou domy, je tu někde bankomat. Jo, nejbližší bankomat je až tamhle, už to vidím. Tady někde není a tady ještě bychom mohli stihnout dojet možná semka, než začne noc, ale já mám pocit, že už začíná pomalu. Hele, ne, zajdeme zpátky k té boudě, kde potřebujeme udělat ten quest a počkáme na noc. 12 o'clock midnight. Tak jo, slabě už tam něco vidím, já tady jedu myší jak blázen, snažím se tam něco najít, ale zatím tam absolutně nic nevidím, já mám malou podložku, takže já opravdu tou myší tady musím lítat jak to a ten dalekohled ještě moc jako nefunguje správně, jak bych si představoval. Že to má nějakou senzitivitu fakt jako malinkou, já než musím 10krát otočit myší po podložce, abych se dostal aspoň někam. Ale to, co tam mám hledat? Nějaký číslo jsem tam měl najít, ne? Já tam absolutně nic nevidím, tak to mi jako vysvětlete, co tam mám jako hledat. Kráva tady je. Můžu to nějak přepínat, nějaký vizuály tam, nebo nějaký jako... Nemůžu, to je furt to stejný. Tam lítající kráva, no. Co s ním mám dělat? Tady jsou nějaký meteority. Tam mají jak kdyby nulu nakreslenou, ale to asi není ono. To, co hledáme, že ne? Nějaký šutráky. Tady UFO, spirála. Vidíte tam někdo něco? Já tam nevidím absolutně nic, už jsem to tady projel po 3krát. 2000 years later. Já jsem teď přišel na to, že já když najedu tím teleskopem semka, tak to vydává zvuky, jakože to 3krát pípne to UFO. Teď mě zajímá, tady ještě ta druhá spirála. Tady nic neslyším. Já si jenom myslím, že to znamená, že to je ono, že já teď nemám nic hledat. Ale měl jsem najít ten signál, což vytváří to UFO. A když vy se zaposloucháte, možná, když to dáte víc nahlas, tak teď... Slyšeli jste to? Takže 3krát to tam pípne a já si myslím, že to by mohlo značit to, že první kód bude číslo 3. Já ne, jestli se stihnu teď dostat na další lokaci, ale ztratil jsem tady nad tím docela dost času, protože jsem neměl sluchátka úplně tak nahlas. Já se rychle zkusím přemístit na další a zkusíme se podívat, jestli tam z toho získáme další kód. Tak já jsem u další lokace a tady někde by měl být další teleskop. A absolutně nevím kde. Zkusíme tady rychle vylézt. Zkusíme tady první barák hned ten na kraji. Z něho se můžeme zkusit podívat, jestli něco uvidíme. Po případě tady na ty... A já mám pocit, že já ho vidím tamhle dole ten teleskop. Honem, není čas, máme 11:30. Mně přijde, že ho vidím tady na tom balkoně tady toho baráku. Tak já tam rychle zkusím vyskákat, jestli to stihneme. Aspoň kdyby jsme stihli 2. Jo, je tady, vidíte ho? Tady je ten teleskop. Takže první jsme říkali, že je 3. Ukažte si, hele. Tak zkusíme poslouchat, jestli taky něco uslyšíme. Tady je ta kráva. Takže červený teleskop by měl být 3. A tohle je nějaký ten žlutý. Já si to budu muset pak někam napsat, abych to nezapomněl. Na případě já to tady mám ve videu, tak to zvládneme z toho. Ale zatím nic nevidím. Doufám, že to stihneme, než nám začne den. A něco jsem... Už jsem ty něco zaslech. Tady. Teď jsem měl, jestli 7 jsem napočítal. Zkusíme ještě jednou. Tak 8 je to. Ještě radši to dám do 3, protože poslední stejně nestihnu. Jo. Tak 3 máme taky a je to 8. Jakou má barvu? Žlutou. Takže červené byly 3. Teď jsme měli
Žlutý ten měl 8 a teď by měl být poslední ten teleskop a ten myslím, že byl tady někde na tom ostrově. Já teď absolutně nevím přesně, kde tam byl, ale to už asi nestihnu, už máme skoro 1 ráno, takže to je docela kus cesty tam se vydá. Kudy nás to vede tady horem přes ty skály, jo. Jo, tam není kratší cesta, jak se dostat, bohužel. Tady přes most, přes město by tam bylo kratší, ne, se dostat. Než aby mě to tady vedlo těma klikatýma cestama nahoře. Ale to už asi si nechám zase do příště, protože podle mě asi tam... Ne, prašule, tyjo, $70. To jsem si poctivě vymakal tady, dej mi to. Ne, pojďte se mnou. Vás tady nenechám. No tak takhle to nestihnem absolutně teda. Šup, nasedat a jedem. Jedem. Tak já mám pocit, že jsem tady v minulém videu, už jsme na tom ostrově, viděl, že tady někdo měl nějaký takovou, tady ten, že tam měl takový hezký, můžu to přeskočit, já se tam asi nedostanu. Hop, skákej, že tam měl takový hezký altánek, tamhle, vidíte to? Jo, je tam teleskop, super, možná to stihneme rovnou všechno. To by bylo úplně boží. Kolik tam byly, 3 nebo 4 čísla? Jej, tam byly asi 4 stejně, že jo? Ukaž, můžeme? Jo, ukaž. Už jsme... Ne. Tady je signál, tady. Pět. Máme pocit, že to byla 5. 5. Takže modrý máme 5. Pamatujte si to se mnou, modrý 5. No, ale já se teď nedostanu přes ten plot zpátky. Ojoj. Máme průser. Just nemáme problém. Jak se dostat přes to zpátky? Sakra. No, to jsme moc nevychytali, co, bando? Myslíte, že to tady přeskočím? Ale tady se někam můžeme dostat. Sakra, nevyběhnu ten kopeček. Pozor na psy, chápu. No, ale já jsem stejně tady. Já potřebuju na druhou stranu. Ach, sakra. To jsme moc nevychytali tohleto. To jsme moc nevymňoukli. Dostaneme se bránou ven? Nás to nepustí tou bránou. Ne. Tam je moje auto s prašulkama. No tak to... Teď nevím, kudy se dostanu ven. Tak takhle asi ne. How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Kolik to bylo? 3? Já jsem to zapomněl. 3, 5, 8? Ne, 3, 8, 5, že jo? 3, 8, 5 to bylo, mám pocit. No, když tak si to naštěstí můžu přehrát zpátky zpětně z videa, protože to jinak asi... Já jsem to nikam nepsal. Tak, poslední by měl být možná tady, myslím, ten teleskop. Ukaž. Dol. Šup dolů. Máš tady někde teleskop? Jo, tady máš teleskop. Můžu ho zkusit, panstvo? Tři, 8, 5 a tohle to žádný zvuk nevydává. A červený mám pocit, že byl 3. Žlutý se mi myslím říká, že byl 8, že jo? 3, 8. Modrý byl tam, to byl 5, myslím. A tenhle má barvu jakou? Tenhle má tu a ten myslím, že byl 0. Nic neslyším. Já jsem nic neslyšel. Nedal jsem to blbě? 8. Můžeme ještě zkusit maximálně to takhle.
protože už nám to... Něco nám tam rušilo signál. 2. Ale 2. My jsme to zvládli. Tak ten poslední jsme museli tipnout, protože tam nám to rušilo signál, nebo nevím, jestli to tak správně mělo být. Ale zvládli jsme to. Počkat. To jsou koordinace wobly. Oh. To specific place to Wobbly Island. Aha, tak ještě nejsme hotoví. A mám jít tam a zjistit, co nám to tam objevilo. A cokoliv tam najdeme, máme přinést zpátky s sebou. Tak se tam jdeme vydat, protože já mám pocit, že to je tady. Jo, máme tam point, hele. Takže musíme se tamhle vydat. Budeme potřebovat, jo, nepotřebujeme nic, letadlo tady máme u sebe. Tak, zlítneme nahoru. Akorát nic nevidím, tak doufám, že do ničeho nenabouráme. To je pěkná bouřka. Tak, ale to jsou nějaký trampolíny, to vypadá zajímavě. Jako musím říct, že tady toho je strašně co dělat. To bylo blízko. Ok, tak jsme na místě a dole vypadá, že se nám teda něco třpití tady. Tak se podíváme, co to tady máme, co to je. Ukáž. Máme to vykopat. Tak jo, něco jsme dostali. Je to nějaký kufřík. Pusťte toho šutru a vem jenom ten kufřík. Tak jo, máme nějaký kufřík tady. A tím se máme vydat zpátky. Potřebujeme teda nějaký auto. Já jsem kvůli tomu normálně obětoval i ty peníze, co jsem tam měl. Teď když vidím, že tady je to auto s těma bombama. Nevím, jestli to je ideální věc, co si vzít sebou na dopravu. Ale tak zkusíme to. Tak, musíme se vydat zpátky. Bohužel jsme až tady dole a nahoru nám to zabere kus cesty, takže já s tím nebudu zdržovat. Doufám, že do mě neuhodí nějaký blesk, když mám naložený auto bombama. No, tak stalo se to, co se stalo. Uhodil do nás blesk, bomba vybuchla a z auta zůstalo tohle. Ale kufřík naštěstí mám. Vezmeme si radši něco bezpečnějšího, tak zkusíme třeba tohle. Tím bychom to tam už snad mohli v bezpečí dopravit. Tak, zavřeme a jedeme dál. Tak, už jsme se dostali k té observatoři zpátky. Blesky tady teda kolem nás lítají nehorázným způsobem. Pusť se toho, prosím. Tak, otevřeme naší dodávku, vezmeme balíček a zkusíme se teda podívat, co nám řekne. Tak, co jsi našel? Vypadá to jako antigravitační měsíční boty. Museli spadnout dolů z nějaký vesmírný jako mimozemský lodi. No to nevím, jestli je pravda a mimozemštění se nám snaží říct, kde je najít. Jaký dobrý den pro vědu. Ale máme antigravitační boty. Super. Tak já si myslím, že tohle byl strašně nabitý díl. Doufám, že se vám všem moc líbil. Nezapomeňte tam dát like, odběr a hlavně dejte zvoneček, ať vám nic neuteče. Pokud zakliknete i zviditelnění, po případě tak nějak, jak to tam je dole, tak mi tím moc pomůžete, že to video se dostane k více lidem, což pro nás znamená ještě víc contentu a ještě víc videí. Tak jo, ještě jednou vám všem moc krát děkuju, dejte tam like, odběr a napište nějaký hezký komentář, jak už jsem říkal, a budu se na vás zase těšit u dalšího videa. Tak jo, mějte se fajn, čau čau.